Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Tereza Kmochová, neslyšící lyžařka. Držitelka 8 zlatých medailí z DIF olympiády, dvojnásobná vítězka v anketě o nejlepšího českého handicapovaného sportovce. Terezy příběh, trojrozměrné obrázky naleznete na webu Bez frází, ale také v modifikované verzi v knize pro děti Bez frází a bez YouTube, která se spolutvořila ve spolupráci s Dominikem Lanzmannem, a zakoupit ji můžete na e-shopu Bez frází. Terko, vítej. Já netěším mě. Ahoj Terko, rád bych představil i na začátek Filipa, přítele Terky, který v případě toho, že by náhodou nám vypadla technika, což je velmi, velmi důležitý, tak nám pomůže, ale věříme, že ne. A dnešní celý rozhovor bude o tom, že každý člověk má nějaký handicap a uvidíte, jak Terka v celém životě se s tím, že neslyší, velmi hezky porvala. Terko, prosím tě, jak se ti líbil příběh vyprávěný Dominikem Lanzmannem v knize Bez frází a bez YouTube s názvem Jde do olympiáda? Ten příběh, který vymyslel Dominik, byl strašně vtipný a mě ta Pepa byla tačat, jak by starter mě vlastně měl píchnout do nohy, potřebovali tu nohu, abych věděla, že mám odstartovat. Tak to bylo fakt vtipný a já myslím, že i pro ty děti to má velký přínos, protože to podaný takovým poutavým stylem a zároveň i takovým ponoučným a nenáhlinou formou. Tak na to všechno tak hezky zapadlo do sebe. A já i tu knihu přečetla jedním děchem a fakt to byla super. Přišlo ti, že je to za hranou, nebo opravdu Dominikovi se povedlo to nastavit tak, že je to vtipný? No, je to vtipný a podaný takovou nadšenávku, tak to nedá brát vážně, že jo. Ale potom ten život je. Obecně takovejhle věcem, směješ se tomu, nebo někdy se ti to dotkne? Já jsem takovej typ, který se na to potkne, tak mě to ani nedotkne a píše to mi za mě už, jo. Pojďme se dostat k tomu, jak se to celý vyvinulo, protože ty nepoužíváš jazyk, který neslyšící používá, a ty odezíráš z rtu. Pojďme se dostat, jak jsi to naučila. No, naučila jsem mluvit a odezírat z rtu, hlavně díky mým rodičům a mojí mámě, která se mě trošně věnovala od malička. A zároveň jsem měla štěstí na paní učitelky ve škole, i ve škole, i na paní Lokopečku. A všichni mě trošně motivovali, pro rodiče taky. A zaznoušili se o to, aby mě začlenili do toho myslícího dětského kolektivu. A vlastně jsem tam zapadla úplně normálně mezi ty děti. Ale nebyla to hned. Musela jsem naučit postupně mluvit, učit se nová hlavníčka a trvalo to hrozně dlouho. Řekněme třeba 2-3 roky, než jsem dělala dohromady první větu. A byla to třeba tak, že na začátku, když jsem byla malinké čínky, tak jsem vyhlavovala jenom takový hláky, jako že to je táta, tak jsem říkala a. Nebo papička něco jako i a takovýhle. A pak mi máma ve spolupráci s paní Lokopečkou ukazovala obrázky, na který bylo třeba auto. A oni mi říkali, že to je auto. A já pak měla se mě napodobovat. A takhle postupně učila ty základní hlavníčka, které jsem pak spojovala do nějakých věd. Pak je to dělíš věcí a tak, a fakt to trvalo trošně dlouho a vyšadovala to hodně trpělivosti, protože já jim byla takový neposlední čínka, že jsem nemohla se učit, tak mě fakt museli to nutit,
aby četila, ale mě stále teša to. Objasni ještě ten tvůj systém, jak právě popisuješ, že tě učili třeba to je auto, tak tobě se v hlavě doslova, ty jsi to viděla ten obrázek? Já to tak šmít a zapamatovala, naučila, jak se taky mluvila. Ale ještě neměla reprodukovat ty hlavky, jak je vyhnuduje to auto a právě ta paní Lokopetka mi dávala třeba ruku na krk, abych věděla, jak fungují ty hlavky, jak mám používat ten zvuk. Pro mě, já to nedokážu vyhmětlit, prostě je další, jo. Ale to tak, jak to vzniká, no. A Terko, já rozumím tomu z mýho pohledu, že ty podstatné jména, třeba rozumím auto, dům, ale jaký obrázek jsi třeba udělal u nějakého slovesa, třeba běžím. Jaký jsi měla obrázek třeba běžím? Viděla jsi opravdu někoho, kdo běží, nebo jak to bylo? Ty pláho. To je poměrně těžká otázka, protože to nedá uložit v hlavě, ale já jsem hrozně moc četla. Jako má ty hlídky, rychlý šípy a vlastně i díky té četbě taky učila vlastně tu českou gramatiku a pak to nějak všechno zapadlo dohromady a pak vlastně nástupem do školy já třeba neznala spoustu znov, tak mi všechny vyhnětlili, co který znova třeba znamená a tou českou gramatikou neměla nikdy problém. Prostě to mám vyštění těch časopisů, komiksů, i knížky různý, fakt milovala šokoládovky, všechny možný. Takže to vlastně mi dělala strašně moc. Tam je za mě neuvěřitelné, v jakém prostředí jsi vyrůstala, protože oni ti všechny překážky dali pryč. A ty sama cítila jsi se jako někdy jako, že máš nějaký nedostatek? Cítila jsi to někdy jako v tom, když jsi byla malinká nebo v tím školním věku? Jaká ty měla, nebo ty pocitovala nějaký nedostatek, nebo... Jo. No, když jsem byla malá, tak mi to ani tak nepřišlo. Postupem věku jsem začala víc všímat toho, že nemohu jako normálně bavit tak skupině lidí a ty mám problémy do dne. Prostě nestíhám rozhovor s tebou a nic lidí, pak úplně ztrácím. Takže tohle asi je ta největší překážka pro mě i do dne. A v tom dětském věku jsme i furt hráli, takže mi to ani tak nepřišlo. A hlavně třeba to bylo nebezpečné, když jsme šli někam na chvílinici a jelo auto. A já jsem tady slyšela výpad. A ty děti se pak naučili to, že mě mají třeba vždycky trhnout na stranu a nebo mě nějak upozornit, že jede auto. Takže ty děti tam byly fakt takový spontánní, úplně neskutečný, no. A stalo se ti někdy, že byl někdo nepříjemný? Smáli se ti? Nebo stalo se někdy něco takového? Nebo naopak vždycky byli nápomocní? Většinou byli ty lidi nápomocní. Nikdo se mnou neměl žádný problém. Třeba měla problém pár učitelů ve škole, že neměli tak dobrou artikulaci rtů, takže já jim vůbec nerozuměla. Takže pro mě byla ta komunikace hníma horší, ale vždycky je to nějak vyhnětný, nebo mi někdo pomohl, nebo jsme i to napsali na papír. Ale fakt ty lidi byli vždycky strašně vstřícní a ochotní a prostě pomohli mi s čímkoliv. Takže ta cesta je vlastně chovat se úplně normálně. Z obou stran, jak z tvojí, tak vlastně z toho okolí. Jo, je to tak. A fakt největší hned na to mají moji rodiče, protože chtěli, abych byla pětačná, samostatná, abych mi mohla jít koupit rohlíky v obchodě.
abych jim prostě nemusela být na někom hlavě chlá. Tak jsem takhle začátek toho příběhu. Ty jsi říkala ty nevýhody toho, že neslyšíš. Jaká je naopak třeba výhoda toho neslyšet? Nikdo mě nebudí v noci. Měla fakt spím a mám totální klid, tak se tohle je opravdu ta největší výhoda. A nebo nemusím poslouchat blbý řeči. No, já můžu poslouchat jenom ty testy. Já vím, jaká patří not od toho, jakoby řekněme špatnýho, ale fakt těch paní noci, to je nepřekonatelný. Ale tak je trpý, že kdybych byla někde sama v hotelu a spíš ty lupy požární alarm, tak mě to samozřejmě neprobudí, že jo. Tak to je taky taková nevýhoda toho. A co se týká smyslů, tak kvůli tomu, že máš jeden potlačený, jsou zvýrazněny ty ostatní, jako třeba oči, čich, hmat, vnímání nějaký? No, mám velmi dobrý čich. A potřebuje se to stále dokola. I čich na lidi? I čich na lidi? Někdy je to taky takový, že je to nehodí, ale mám takový jemný vůně a všechno. A potom mě mám jinak ty smysly normální, protože to neumím posoudit těma normálníma trvejma lidma. Tím zvukem. A, třeba, když právě odezíráš tu mimiku, ať už je to těla, anebo tváře, tak poznáš třeba, že někdo lže, nebo takovýhle věci? Že někdo je to... Jestli někdo lže, lže? To nepoznám. A nebo mi ještě někdo nelehal, nevím. A nebo emoce, jako z toho výrazu emoce, poznáš? Jak u koho? Někdo má opravdu fakt pokryfeč a ten poznání, ten největší profink na tyhle ty emoce ve tváři, ale spousta lidí projevuje právě těma nenápadnýma emocemi ve tváři a já to i jako poměrně dotvnímám. Pojďme se dostat k jedné zajímavé věci. Tak jak jsem říkal, každý člověk má nějaký handicap. Každý. A buď to člověk veme tak, že to, si veme tu svoji osobní sílu, anebo se dostane do role oběti. Jak je to v případě neslyšících? Jsou spíš v roli oběti, nebo jsou to silní lidi, který chtějí právě navzdory třeba tomuhle handicapu něco dokázat? Jak to je? Určitě, určitě. Jestli neslyšící ta komunita se dává spíš do roli oběti, nebo naopak jsou silní a chtějí navzdory tomu handicapu něco dokázat? Jestli je tam neslyšící komunita nějak jako upřednostňuje. Že si chceš být oběť, alebo to je nějak, takhle, jo. Že se snažíš to nějak se s tím poprát. Jo, dobře. No, tak spousta, nebo já tam i nějak dát je hromady. Ale všichni, nebo velká většina těch nežitých lidí, mají trošnou hudě života. A prostě to je taková plpá otázka trošku, jestli já to nedokážu formulovat nějak. Nebo s tím nemáš zkušenost? Myslím s tou komunitou. No já měl, ta nežití komunita je vlastně velmi specifická, protože oni se prohlédnou o tom, aby měli svůj vlastní oficiální jazyk, aby to byly zákonem povolený, to je ten český znakový jazyk. A bylo se vlastně jakoby,
jako taková úzká společnost a samozřejmě vyšadují i to, aby byly vyrovnaný ty normální společnosti, takže hodně prohlasují o to, aby byly v televizi titulky, prostě každým pořadu a také je to opravdu mnohem lepší, protože když byla malá, tak v televizi žádné titulky nebyly. No a takže tohle opravdu super. A já myslím, že by byly dostupný tlumočníky do znakového jazyka, aby i ty nadměřníky mohly taky vybavovat běžné věci na úřadě nebo tak, aby tam nebyla prostě tak velká bariéra. Takže oni opravdu hodně naši o to o rušení té bariéry nadměřníky a měřníky společnosti. A my se to samozřejmě vyvolávat nějaký konflikty, protože ne každý myslící pochopí, jaké má ten myslící člověk potřeby. A to těch myslících lidí chápe, co vlastně potřebují. A proto také, že ty myslící a ten myslou, že prostě takhle byli vychovaný, protože ne každý myslící umí tak dobře jako já. A odkáhání jenom na tu znakovou řeč, protože k tomu tak byli vedení tý rodině a že ty jejich rodiče taky nemyslí tým a že je to takhle postupně dětí. No a je to taky hodně o škole tým, kde ty děti byly ve škole, protože taky ne každý byl ve myslící škole. A prostě na to poměrně hlešitá situace a jenom hlavní věc je udělat ty bariéry, je to nejmenší. Co nejlíp žádný. No. Z druhé strany na základě uveřejnění týho příběhu na Bezfrází, kde ty právě říká, že znakový jazyk je pro tebe pantonima, tak se strhla docela výživná diskuze. Jak jsi to vnímala? No, když jsem poprvé viděla vlastně ten text vytržený z toho kontextu, tak mě úplně mi zastavila trta, protože já věděla, že pro ty nadměřníky to bude vlastně taková urážka. Ale vypadá to takhle nebylo, protože pro spoustu lidí a znakový jazyk, taková pantomima, kteří ty lidi přímo nerozumí, ale dokážou toho vyčítit třeba takové ty emoce trošku a pantomima je vlastně divadelní projev řeči nehovorové řeči, takže to může připadat pro spoustu lidí, takže ten text je absolutně vytršený v kontextu a chápu, že jim to nemýpilo, prostě takhle to bylo, všichni toho ponaučili a víme, jak to je. Pojďme se dostat k lyžování a k tomu, co pro tebe lyžování znamená. Lyžování, co pro mě znamená, pro mě to pravděpodobně velká hlučat života. Tím križování mohla podívat na spoustu míst. Naučila jsem je odolávat nepřímým podmínkám stresu. Vlastně takové samostatnosti, schopnosti být flexibilní. A naučila jsem je díky tomu jazyk. Je třeba říct, že Terka umí anglicky, což je neuvěřitelný, naučila se odezírat a naučila se anglicky, takže to gratulujeme. Pardon, že jsem do toho vstoupil, pokračuji. No a právě lyžování je angličtina, základní jazyk, takže díky tomu mohla bavit i ostatní mališe téma. Poznala jsem spoustu lidí ve celém světě. A tak lyžování mi dělalo strašně moc, ale taky mi vzalo hodně času a vůbec toho nelituju. Je to krásný, ale někdy krutý sport, ale všichni to stejně milujeme. Terko, není právě to, že s tím tvým handicapem si se
vypořádala s Grácí, takže i díky tomu jsi velká šampionka v lyžování, ale ty jsi nejenom, že jsi šampionka v lyžování, ale ty jsi vystudovala nebo jsi bakalářka v molekulární biologii a teďko i jsi vystudovala imunologii na Univerzitě Karlově? Není to všechno to, co ti jako takhle pomáhá, nebo jak si to máme jako vysvětlit? Já to ani sama nechápu, jak jsem to mohla takhle vládnout těch hromady, ale protože lyžování a vrcholový sport a studium nejde dělat všechny dohromady naplno, tak já jim měla vždycky ten čas nějak rozdělit, že když jsem měla kouškový období, nebo i domluvala koušky na nějaký konkrétní časový termín, a tomu studiu jsem je věnovala fakt naplno a dělala jsem k tomu jenom nějaký kondiční tréninky, abych je utušovala ve formě. A pak, když jsem udělala všechno, co jsem potřebovala, tak jsem mohla konečně někam odjet a tam je věnovat tomu lyžařskému tréninku. A když jsem byla na lyžích, tak jsem nikdy nedonutila k tomu, abych se učila po tréninku, protože jsme všichni kopce přišli úplně hotoví a byli jsme rádi, jsme rádi. A abych otevřela knihy, tak na to jim neměla ani pomyšlení. Takže já ráda říkám, že právě jsem učila a všimně jsem lišovala. No, fakt jsem to mohla takhle odělit mezi sebe. Ale čím to je? Tím, že jsi že nemáš limity? Jak jsi to zvládla? Ty prostě nemáš limity. Já nějaký limity mám, tak jsem hodně koušek dělala třikrát. Já jsem takový ten typ, který je nevzdělával. Je to toho prostě kouknu a udělám to. I když se to nepovede hned na první, tak to půjde třeba na druhý, se prostě nikdy nevzdělává. Terko, ty jsi i, to můžeme říct posluchačům, v tréninkové skupině, nebo trénuješ občas s Ester Ledeckou, je to tak? Jo, je to tak, na minulý týden na kamerce jsem ji trénovala, protože já většinou je tím mámou. A vlastně nemáme takový ten tým víc návodnic a trenéři, kteří by navzájem spolupracovali a vytvořili tak vlastně český tým, protože Češá je to hodně o individualismu. No takže nicméně má šokápěch kamarádi s Tomášem Panikem a i Estel, popomídáme úplně v pohodě. A oni mě vždycky rádi k sobě vezmou na trénink, protože vědí, že jsem taková chama. Ester nemá limity, ty nemáš limity, tak to jde dobře dohromady. No. Terko, řekni mi, jaký máš teďko plány do budoucna? Plány do budoucna? No, sama ani nevím. Já určitě bych chtěla hávodit ještě tuhle tu sezónu a nominovat se na mistrovství světa, která by měla být v Cortině ať Ampezzo, Itálii, v únoru, ale korona, nikdo vůbec teďka není, jak to bude, jaká bude sezóna, jestli budou nějaký hávody, tak je to všechno takový otevřený a prostě přispím, zobíme se Petra Petřínek a možností. A každopádně ta nominace na mistrovství světa je pro mě také tím primárním cílem. Říká Tereza Kmochová, dnešní host Bez frází plus. Terko, děkujeme moc krát za přijetí pozvání. Já taky moc děkuji za pozvání a za prima rozhovor a těšilo mě. Pro vás, pro všechny ostatní, připomínám příběh Terezy, trojrozměrné obrázky na webu Bez frází. Buďte zdraví a ať se vám daří u dalšího dílu Bez frází plus. Na viděnou.